Dobrý den, vážená porota, milí posluchači, mé jméno je Vojtěch Eliáš a připravil jsem si prezentaci na moji práci SOČ mapování cidelní zeleně prostředky dálkového průzkumu Země z oboru 4 biologie, geografie a geologie. Nejprve bych uvedl, co to je vlastně bodové mračno, jelikož se budu o tomto pojmu v prezentaci hodně zmiňovat. Jak už název napovídá, jedná se o 3D síť bodů povrchu Země pořízenou leteckým laserovým skenováním. Každý letecký laserový skener musí obsahovat dálkoměrnou jednotku. Ta se skládá z laseru, přijímací a vysílací optiky, přijímače s detektorem a jednotku pro sběr přijatých signálů a čítače měřícího času mezi vyslaným a vráceným pulzem. Skenovacího mechanismu, který určuje vzor, s jakým lasery dopadají na zemský povrch a zajišťuje jejich postupné bodové měření podél jedné linie. Řídící a záznamovou jednotku, ta slouží pro operátora, aby měl dohled nad celým měřením, a jednotku IMN-GNS, která měří přesnou pozici a polohu orientace skeneru. Například moje data byla pořízena leteckým oddělením Čeglo za pomoci laserového skeneru Regal LMS Q780 s dlouhým dosahem z letadla. Cílem mé práce bylo vytvořit rastrovou mapu za pomoci jak už zmíněných bodových mračen městské části Brno-Žabovřesky a následně ji analyzovat za pomoci zonálního histogramu, který mi určil procentuální zastoupení jednotlivých prvků krajiny v oblasti. Taktéž jsem poté s mapou pracoval a analyzoval a srovnal jsem ji například s teplotní mapou Brna. Tomu ale předcházel dílčí krok, a to byla filtrace a klasifikace bodových mračen. To probíhalo ve 3 programech, respektive ve 2, jelikož program Fugroviewer jsem využíval pouze jako zobrazovač dat. Například tento obrázek je právě pořízen z této aplikace. Teď se už dostávám k těm 2 důležitým programům, a to je QGIS, ve které jsem zpracoval celou zónu Žabovřesk, jelikož data surová do bodových mračen jsou v pásech, takže jsem je musel spojit a dát dohromady do jedné zóny, a proto jsem vytvořil celou zónu. A taktéž jsem tuto zónu rozstřídil na 9 zón pro lepší klasifikaci a lepší manipulaci s daty. Nejdůležitější program byl LastTools. V tom jsem právě klasifikoval a třídil a filtroval data. Použil jsem 6 nástrojů: LastClip, LastGround, LastHigh, LastNoise, LastView a LastClassify. Jako příklad bych řekl LastClip, v kterém jsem právě spojil ty surová bodová mračna do mé zóny a pak jsem je rozstřídil do těch 9. A nebo LastClassify, v kterém jsem provedl poslední krok klasifikace za pomocí už vypočtených hodnot z LastHigh a LastGround. LastGround vypočítá body, které jsou na Zemi a které jsou nad zemí, a LastHigh poté ty body nad zemí jim určí, jakou mají výšku. Z těchto dat už jsem vytvořil rastrovou mapu za pomoci příkazu v Pythonu, který mi pomohl hodně můj konzultant ING Jan Novotný PhD. A tento příkaz vypočítal hodnoty NDVI, což je vegetační index, vzorkován v každém uzlu a byl napočítán z hyperspektrální dat jako poměr mezi hodnotami červené a infračervené oblasti. Pro pozdější klasifikaci byl důležitý, jelikož se podle něj dalo určit, jestli se jedná o zeleň. Vegetace má většinou NDVI větší jak 0,3, ostatní prvky mají obvykle menší. Pak LastHigh, to byla převažující výška v jednotlivých čtvercích, vypočtená už
z Las High. A CLMJ, což je převažující klasifikace objektů v jednotlivých čtvercích z Las Classify. Pomocí těchto hodnot jsem vytvořil už finální klasifikovanou mapu s jednotlivými třídami. Jednotlivé třídy jsem klasifikoval na vegetaci, která byla rozstřízena na 5 tříd, a to na stromy a vysoké stromy. Rozdíl jsem určil, že vysoké stromy jsou nad 12 metrů a normální stromy jsou pod 12 metrů, ale jsou vyšší než 10 metrů. Pak vegetaci, do které patří různá vegetace od velkých keřů po rostoucí stromy. Mají teda výšku od 10 do 2 metrů, a pak do keřů, což je vegetace pod 2 metry, a trávníky, což to jsou normálně trávníky a pole. Umělé objekty byly rozstřízeny do 3 skupin, do silnic, ty jsem podle trávníku rozlišil právě pomocí Las High a NDVI, jelikož NDVI mají menší a High samozřejmě stejná. Pak na vysoké domy a domy. Vysoké domy jsou domy nad 12 metrů a domy pod 12 metrů. V těchto položkách vznikal problém, jelikož některé domy nejsou úplně planární, takže některé střechy byly zařazeny do vysokých domů a zbytek do domů, takže vznikal problém a klasifikace není úplně přesná. Dalším problémem byla voda, jelikož dálkový průzkum nezaznamenává vodní plochy, jelikož lasery to pohltí a neodráží, takže jsem je musel ručně přidat pomocí Las Clip. A já jsem teda jenom přidal řeku Svratku, která se nachází na jihu, jelikož bazénu je tam nepřeberné množství a nemohl jsem vždy určit, jestli se opravdu jednalo o bazén nebo ne. Tady už je finální zastoupení prvků legendy. S něma jsem provedl finální analýzu jednotlivých částí a také části Žabovřesk. Jak je jisté, tak v celé oblasti dominují trávníky, nachází se tu hodně polí a taktéž v nitroblocích je hodně trávníků, ale pak jsou tu domy a silnice ve 14%, a pak už je vegetace a domy. Vyšší stromy teda taky převládají v celé části Žabovřesky, jelikož se tu nachází 2 lesy, a to Wilsonův les. Ten je v zóně 1 a z toho jsem usoudil, že Wilsonův les, ve Wilsonově lese převládají vyšší stromy, naopak v lesoparku Palacký vrch převládá jenom vegetace. Jsou tam menší stromy, proto je to lesopark. Pak mapu jsem nakonec srovnal ještě s teplotní mapou, abych zjistil, jestli je dobré všude zastavovat všechny plochy a jaký je rozdíl mezi parkovištěm a vegetací. Je samozřejmě jasné, že vegetace snižuje teploty, takže tam, kde se nachází vegetace, třeba ve Wilsonově lese, tak je jasně vidět, kde se nachází on podle teplot, ale všechno ostatní koresponduje. Ale zjistil jsem různé kuriozity, například golfové hřiště, které se nachází tady, taky se jedná o vegetaci, ale tím, že tam nejsou žádné stromy a trávník je rovný a opravovaný, tak se tam taky může být velká teplota. A to by bylo ode mě vše, děkuji za pozornost.